Kapitola sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte. Tak, máme doplňovat děravé pyramidy a ty už jsme dělali a počítali tolikrát, že se podíváme jenom v rychlosti na tu první. A připomeneme si, jakým způsobem se tady dá uvažovat. Takže. Jednodušší způsob, když máme dvě cihličky vedle sebe, ty sečteme, 2 plus 7 rovná se 9, a výsledek položíme. Na ty dvě cihličky, které jsme sečetli, 7 plus 9 rovná se 16, výsledek položíme nahoru. No a tam, kde nemůžeme sčítat, tak tam to řešíme pomocí rozkladu nebo odčítání, čili 7 minus 2 rovná se 5, nebo 7 rozložíme na 5 plus 2 Rozumíte? Já si myslím, že ano, takže se dejte rychle do práce.